Ahoj, zdravím vás u pozvánky na můj Hamachi server, nebo jako není můj, udělali jsme ho s kámošem, takže tady se někde ocitnete, tady, máte na výběr, jestli chcete do volné přírody, máte ji sice tady, ale když půjdete sem, máte to, si myslím, lepší, protože tady jsou i ovce. Já půjdu znova do města. Už tak jako tohle je plugin Creative Gates. Tady máte portál do netru. Tudy vlastně půjdete, máte tu dispensery, v nich jsou věci jako meče, sekery, krumpáče, ryby, stejky a postel. Tam jsou pravidla. A tady to je koš. Sice se to jmenuje Lava pro sebevrahy, ale... Takže tam jsou parcely směrem. Tady je úřad. Tam, když půjdete, tak tady ještě dám bednu, nebo spíš dispenser a v tom budou cedulky, abyste se mohli zapsat. Protože aby jsme věděli, kdo všechno hraje. Ty krávo. No a ještě, že tady máme ten anti-creeper, takže tady jsou nějaký volný parcely. Tady je rybárna. Tady si z dispenserů vezmete lodě a pruty a můžete jít rybařit nebo objevovat novou krajinu. Tady je ubytovna. Je to úplně pro začátečníky, kteří nemají třeba kde přespat nebo něco jako. Tamhle je maják, je kapku teďko nepovedený, protože ho budu teďko přestavovat. Tady je dům admina Prametala, ten tady teďko není. Jsem tady jenom já a tohle je moje vilka. No a to bude asi všechno. My to město ještě určitě jako budeme stavět dál a dál a určitě bych vám byl jako vděčný, kdybyste sem přišli a třeba nám pomohli se stavbama, já bych vám dal normálně OPčko a mohli bychom tady spolu něco postavit. Takže jako určitě bychom byli rádi, no. Takže se mějte dobře a já teda doufám, že teda někdo přijdete a čau čau.